Okrasné traviny a květiny zdobily celé léto záhony kolem silnic v Opatovicích nad Labem. O tyto zelené plochy pečují místní technické služby. V minulém týdnu jste mohli jejich pracovníky potkat i při svazování travin do copů. Kolem silnice teďka probíhá právě úklid, čištění kanalizací, tyhle ty záležitosti takový podzimní před zimou a samozřejmě svazování různých trav, co tam máme. V okrasných letních na to, aby v zimě v podstatě nedošlo k tomu, že když tam to bude padat sníh a tohle, tak aby se nerozlámali, nezničili a v podstatě nám v zimě dělali nějakou takovou menší krásu ještě na té silnici. Na jaře se potom budou absolutně stříhat pryč.